Mrtko jednak, ty vole. Vždyť to nejde! To je debil. Ne, kámo, běžte do píči, vole. Jsem nějaký skurvený Iron Man, ty vole. Ty vole, frérat tohle stíne za 40 vteřin, ty vole, opravdu. Ne, tu. Kde je ten vývojář? Přes tam jeho domů. Silver medal, volím ještě do píči. Dva metry před cílem do píči to zapíchnu do země jak krtek, ty vole. No jasně, tak neprolítávej těma checkpointama, to nemusíš vlastně, no. Nebude to prolítávat, prostě ne. Prostě ne, 3956 bodů, potřebuji 4000, to nemi jedlo. Jo, jasně. Ten shooter tam nebyl předtím, ty vole. Čím děláš triky? Pravým analogem, jo? A musíš říct R2, viď? No. No jasný, vole, kež by si zvolil ten shooter rozstříštil lepku, když jsi zmrde. Může pustíš R2 a pravým analogem děláš triky, jo? Jo. Ty píčo. Dolů! Tak to jdi do hajzlu, kámo. On se rozbije o skokánek, to by mi jeblo. Ne, tak neprolítávej tím. Ne, ser na to, neprolítávej tím. Jo, ty vole, směju se vám, ty vole. Kámo. Kámo, kdo tohle? Ukažte mi fréra, který to zalítne za ten čas do hajzlu, ty vole.
Nevěřím, že to je možný, ty vole. No, jděte do píči, ty vole, opravdu. Jasně, vole. Kámo. Imbecil tohle vymýšlel, ty vole. Tohle je buk, tahle trak, ty vole. No jasně, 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 jasně. Co to nejde vytočit ani pěšky, ty vole. Ani pěšky bych tuhle zatáčku nevytočil, natož na tomhle, ty vole. To je za sračku, vole. Jackpointy na zemi, ty vole. Proč teda letním wingsuitem, když jsou jackpointy na zemi do píči, ty vole. Ty to nejde vytočit, když poletím rychle do píči, ty vole. Ne, tak neprolítávej těma jackpointama, no, dobře. Konečně, píču. K2 challenge, jo. To tu chci. Ty krávo. Za chvilku něco poletí, ty vole. Tak. Ty píč! Kámo! Do píče! Teď vím, že tahle hra nejde dohrát, ale nejde prostě. Tak bych chtěl vidět toho kripla, co tu hru vymýšlel, jak tohle zahrál, ty vole. Jo, ono to sice nejde, ale dáme jim to tam, ať se rozčílej. Budou tam mít misi, kterou nemůžou splnit. To v žádný hře není, bude sranda. Mrtky zasraný, ty vole. Úplně jasný, vole. Proleť tím, kurva! To já už to vypnu, to, no, to nemám náladu na tuhle misi, kámo. A to je to easy. Easy! Určitě. To je easy, ty volek. Vás chtěl vidět, ty vole. Ty jebanci. Idiote. Už jsem posral. Ne, neprolítávej tím, ser na to. Prostě nejde, ty vole. Mlejnek 59 tady se mnou jede, ty vole. Zvedni to.
Jak? Ty vole, jak to mám takhle tady sklopit dolů asi? Čuráci, ty vole. Tak to jo, kámo, tak to jo. Zase se mnou jde mlejne, koukám, že Fera to bude mít stejný názor jako já, vole. Taky furt restartuje, ty vole. Dolů! Ne, ne! Kámo, zase poslední checkpoint. Poslední checkpoint, ty vole, poslední checkpoint, poslední, ten myslím. Au. Kámo, tohle nejde. Je. Já prostě nevím, jak ustát ty skoky. Nemluv něco o tom, že to nejde, tak si dej tohle, ty vole. Změníš názor. Tady toho nejde víc, ty vole. Čovina, ty vole. Tuhle hru fakt vymešel zakomplexovaný kretén. Tady tím proleď. Do té skály, ty imbecilní debile. Tam musí nějak hejbat tím prknem ve vzduchu, protože on mi vždycky spadne jakoby na prdel. Teď už ho nedržím asi tak 30 let. Dužde se moc. Kámo! Zase! Kámo! Kdybyste to viděli do píči! To si děláš prdel. Pane bože, ty vole, už dělám pičoviny úplně, jak jsem nervní. Dazing cold. This is the ink cold. Je to easy, vole. Je to do píče easy! Neprolítávej. Ještě ti teď nepovím. Někde to je, no. Raketový wingsuit, vole. No, to věřím, že na to bych nezapomněl, ty vole. Ty krávo, ty vole. Hochu. Ne, neprolítávej tím, neprolítávej, vyser se na to, ty checkpointy nepotřebuješ, ty prolítáváš vlastně jen tak, vole. Ne, zase tím neprolít. Vole.
Idioté, vole. Piče na růstu. Kopnu tě do držky. Přísám. To je jakýž sračka do píči. Přijete mi, jak prostě má ustát ty triky, ty vole, mě neustojí prostě trik ani jeden. Nevím, no. Nahoru. Do píče! Bych to kolo potřeboval přes celou obrazovku, ty vole. Vždyť jsem tím pro... No tak a dost, kámo. A dost. Ne, ty tím nebudeš prolítávat, jo? Mám se tě najít? Nezajímá, jestli jsi jenom virtuální postavička, vole. Rozbiju ti držku. Kikiriki! Se budete chtít někde nasrat. Třeba si dejte tuhle misi. A jich chybejte, bo ani nehledali, jestli máš rád své zdraví. Tá taky už asi půl hodiny s touhle hrou. Zvedni to. Já tím nepro... A dost, který chce, vole. I spotted is somewhere around these parts. I should take a good look around. Uděláme trošku jinak. Ježíš, já to narvu před posledním. Yes! Kurva! Až vám něco nepůjde, dejte si panáka, vole. 35 vteřin, vy kurvy zasraný.